Minuta po desáté. Příjemné dopoledne s Rádiem Jich. Rádio Jich. Jihomoravské zprávy. Jižní Morava stárne, loni vzrostl průměrný věk obyvatel kraje a vinařská prestižní soutěž Vinex zná svého vítěze. Opět vyhrálo vinařství Štěpán Maňák z Žádovic na Kyjovsku. Jižní Morava stárne. V minulém roce totiž vzrostl průměrný věk obyvatel Jihomoravského kraje na 42,7 roku. Vyšší průměrný věk měly ženy. V populaci nejvíce roste podíl obyvatel starších 65 let. V roce 2021 tvořili už více než pětinu všech obyvatel celé Jižní Moravy. Ze srovnání se statistikami z dalších krajů vyplývá, že obyvatelé Jihomoravského kraje měli v roce 2021 třetí nejnižší průměrný věk. Nejvyšší průměrný věk měli obyvatelé Zlínského kraje, a to 43,6 roku. Na Jižní Moravě na konci loňského roku žilo také 1 184 568 obyvatel. Jižní Moravě každoročně obyvatel přibývá, a to díky stěhování. Porodnost je dlouhodobě nižší než úmrtnost. Vinařská prestižní soutěž Vinex zná svého vítěze. Po třetí v řadě získalo titul šampiona vinařství Štěpán Maňák z Žádovic na Kyjovsku. Letos s bílým vínem Sauvignon 2021 výběr z hroznů. Soutěže se zúčastnilo 867 vín od 158 vinařství z 8 zemí světa. Hodnocení se uskutečnilo v tomto týdnu v Národním vinařském centru ve Valticích na Břeclavsku. Rádio Jih. Počasí. Dnes odpoledne na jihu Moravě většinou oblačno, postupně na většině území přehánky, místy i bouřky, ojediněle srážkově vydatnější. Nejvyšší odpolední teplota až 22 stupňů, na Zlínsku o stupeň méně, a co víkend, zítra oblačno až zataženo, na většině území přehánky nebo občasný déšť, ojediněle bouřka, postupně odpoledne ubývání srážek i oblačnosti. Nejvyšší odpolední teplota 16 až 19 stupňů. V neděli pak skoro jasno až polojasno, během dne přechodně až oblačno, k večeru ojediněle přehánky, k tomu 19 až 23 stupňů. Zlínský kraj naměří maximálně 22. Rádio Jih. Doprava. Ano, je tady nejrychlejší jihomoravská doprava. Zdravím všechny za volanty. Ve Zlíně v Příludské ulici u křižovatky s ulicí Boněcko došlo k vážné dopravní nehodě. Očekávejte tady komplikace. V Brně na Kounicově ulici směrem do centra došlo k havárii na vodovodním řadu. Počítejte s omezením. A na dálnici D2 na 22. kilometru směrem od Bratislavy na Brno je uzavřený pravý pruh z důvodu údržby kanalizace. Dejte tady pozor. Z rádia jich přejeme šťastnou cestu. Hrajeme hity pro dobrou náladu. Rádio Jih. Rádio Jižní Moravy.